Jo, jo! Bomba, ty krásko, hezky si ho vzal. Že není čas čistit brýle. Nejde. Vypadává mi trojka, já to dávám 5 za Janovic. A 4 vole. Trojka mi jde? Ne. Ale trojka mi jde, pan. No. Vítáme. Já ji tam chvilku držel a pak už jsem ji ani nemohl udržet. Prostě vypadne. Má plno času, jede. To by bylo v prdeli. Pro kterou všechno. Teďka to nevyskočí, ale Ale když to skočí, když ty to někde možná víš, takže tak si... ne, to je jakmile jí pustíš, ostřejš tu spojku, prostě jak ona ti vyskočí. No tak si ji drž, to nemůže zase Ne, kvůli... já jsem to držel chvíli a pak už ani To zase nemůžeš kvůli volantu, když točíš, viď? Ani když jsem jí držel, ale stejně jsem měl celou dobu do